Haleluja, tak jestli se můžete postavit. Chválím tě a vyvyšuju, pane, díky za to, že tě můžeme znát, pane, a děkuji za to, že ty měníš naše životy, pane, a ty děkuji ti za to, že ty promlouváš do našich životů, pane,
A děkuji, že tvoje slova jsou věčná, pane. Děkuji ti za to, že tvoje síla, pane, mění naše okolnosti, mění naši budoucnost, pane. Díky ti za to, že tě můžeme znát, pane. Tak se modlím, aby dnešní slovo bylo požehnané, aby ses dotkl našich srdcí, pane. Prosím tě o to, aby si přijal chválu z našich srdcí, aby si požehnal i tento čas, kdy tě budeme chválit, pane, kdy ti budeme vzdávat chválu a slávu, protože ty jsi hoden, pane, přijmout všechnu slávu a moc, pane. My jsme ti vděční za to, že tě známe, pane. Požehnej tento čas, požehnej dnešní den, pane, požehnej i další dny, které jsou před náma. Ve tvém jménu Ježíš. Amen. On je vzkříšen, navždy oslavený. Wow, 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 vzkříšen, on je vzkříšen. Ježíš král, Ježíš král je živý. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja. Yeah.
co říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Hey! Já jsem to, co říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Já jsem to, co říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Já jsem to, co říká Boží slovo a mám vše, co říká Boží slovo a můžu dělat vše, co říká Boží slovo. Zachránil si moji duši, moji
tebe, Ježíši. Zachránil jsi moji duši, moji duši. Hej! Nestydím se za tebe, Ježíši. Zachránil jsi moji duši, moji duši. Svatý oheň ve mně hoří pro jméno tvé. Jsem smělý, hej, hej! Jsem smělý, hej, hej! Jsem smělý, hej, hej! Jsem smělý, hej, hej! Před tváří všech nepřátel mých. Volám haleluja, hlasitěji než mé obavy. Volám haleluja, melodie tvá je mou zbraní. Za mě bojují. Yes.
Ježíši, jsi ty v hořícím ohni, jsi mě chránil, vždy při mě stál. Zrození z ducha, krví obmytí, a tvé dílo na Kalvárii na věky stačí. Já ti věřím, spasiteli, neboť ty jsi zvítězil, na věky jsi zvítězil. Já ti věřím, spasiteli, neboť ty jsi zvítězil, na věky jsi zvítězil. Odevzdávám se, pokoj v něm mám. Já vím, že autor zítřka vede kroky mé. To je můj příběh, to je píseň má. Uctívá vzkříšeného krále každý můj den. Já ti věřím, spasiteli, neboť ty jsi zvítězil, na věky jsi zvítězil. Spasiteli, neboť ty jsi zvítězil, na věky jsi odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, proto mu věřím, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, proto mu věřím. Proto mu věřím, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl. Proto mu věřím, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, proto ti věřím, proto ti věřím. Spasiteli, neboť ty jsi zvítězil, na věky jsi zvítězil. Slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho,
odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, hledal jsem ho, slyšel mě, odpověděl, proto ti věřím, proto ti
jsi vždy tak dobrý ke mně. Narození vdýchl z život do mě. Byl jsi vždy tak dobrý ke mně. O, ta nekonečná Boží láska stále stíhá mě. O, je v dobrém i zlém, navždy se mnou bojuje za mě. Není nic, čím by si ji uměl a dokázal zasloužit. O, ta nekonečná Boží láska stále stíhá mě. Jsem se, ty bojoval jsi za mě. Byl jsi vždy tak dobrý ke mně. Když nad mě jsem byl, zaplatil jsi za mě. Byl jsi vždy tak dobrý ke mně. Existuje hora, přes kterou by ses ke mně nedostal. Neexistuje hradba, kterou bys pro mě nerozboural. Neexistuje hora, přes kterou by ses ke mně nedostal. Neexistuje hradba, kterou bys pro mě nerozbourám. Neexistuje hora, přes kterou by ses ke mně nedostal. Neexistuje hradba, kterou bys pro mě nerozbourám. Neexistuje hora, přes kterou by ses ke mně nedostal. Neexistuje hradba.
tisíce, tisíců. Si
tobě si pán na věky. Haleluja. Haleluja, haleluja. Uctíváme tě, drahý Bože, uctíváme tě, všemohoucí Bože, stvořiteli. Haleluja, milujeme tě, nebeský Otče, milujeme tě, chválíme tě, Pane, děkujeme ti za život, který jsi nám dal. Děkujeme ti, Pane, že můžeme stát před tvojí tváří. Děkujeme ti, že jsi nás vykoupil, že jsi nám daroval věčný život, že můžeme stát, Pane, jako tvůj lid, že můžeme stát ve svobodě, Pane, a zvedat svoje ruce k tobě. Můžeme tě uctívat, Pane, protože ty jsi svatý, ty jsi hore naší chvály, Pane, a ty jsi nás posvětil krví svého syna, ty jsi nás vykoupil a postavil jsi nás před sebou, před svou tváří, abychom mohli stát před tebou a klanět se tvému jménu, Pane. Ty sedíš na trůnu, ty jsi hoden chvály, Pane, a my uctíváme tvoje jméno, uctíváme tebe, svatý, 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 není žádný jako ty, milujeme tě, Pane, zvedáme své ruce k tobě, Pane, naše srdce, Pane, je upřené k tobě, ty jsi náš Bůh, ty jsi hore naší chvály, Pane, a my se ti klaníme, Bože, my ti vzdáváme úctu, protože není nikdo jako jsi ty, protože ty jsi náš Bůh. Haleluja, haleluja. Haleluja, haleluja. Amen.
Haleluja, haleluja. Pane, my ti děkujeme za život, který jsi nám dal. Pane, my tě chválíme, uctíváme, pane. Děkujeme ti, že jsi s námi. Děkujeme ti, pane, že jsi nám dal život, věčný život. Děkujeme ti za tvého syna. Děkujeme ti za spasení. Děkujeme ti za odpuštění hříchu. Děkujeme ti, že jsi živý, pane, že jsi s námi, že přebýváš, pane, na chvalách svého lidu. Děkuji ti za církev. Děkuji ti, pane, že nám dáváš své dary, že nám dáváš své požehnání, že jsi s námi, pane, a budeš s námi po všechny dny až do skonání světa. Děkujeme ti, že se nemusíme bát zlého, pane. Děkujeme ti, že my máme budoucnost, že ty jsi naše budoucnost, ty jsi naše vítězství, ty jsi naše sláva, ty jsi náš život, pane, ty jsi naše radost, ty jsi náš pokoj, ty jsi náš uzdravitel, ty jsi náš spasitel, ty jsi naše korouhe, naše vítězství. Děkujeme ti, pane, za to, chválíme tě, pane, oslavujeme tě, pane, ať je požehnané tvoje jméno, pane. Haleluja, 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 haleluja. A já tě prosím, pane, aby si požehnal toto shromáždění. Já tě prosím, aby si požehnal každého člověka, který dneska přišel. Já tě prosím, aby si nám pomohl přijmout tvoje požehnání, protože ty už si nás požehnal, ty už si nás obdaroval, ty už si nás zachránil, ty si nám dal všechno, co potřebujeme k životu a zbožnosti. A já tě prosím, svatý duchu, aby si nás učil přijímat ty věci, stahovat je do našich životů, pane, užívat si, radovat se v tom všem, co si pro nás připravil. Ve jménu Pána Ježíše Krista, my jsme tvůj lid, my jsme požehnaný lid, my jsme vykoupený lid. Haleluja, my děkujeme ti za to, Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista, a prosím tě, obživuj své slovo, prosím tě, zjevuj, pane, sám sebe skrze své slovo, prosíme tě o pomazání k vyučování, ke kázání, o pomazání k přijímání, abychom mohli více, pane, poznat tebe, abychom mohli více zažívat tvoji vůli, abychom tě mohli více oslavit v našich životech, abychom ještě více mohli nést ovoce na tvoji slávu. Požehnej naše rodiny, požehnej naše děti, požehnej toto město, požehnej tento národ, pane, protože to je tvoje vůle, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Haleluja, haleluja. Amen. Takže děkujeme, chvalám, a můžeš požehnat svého souseda, než se posadí. Takže já vás taky vítám na dnešní bohoslužbě. Je dobré vás vidět. A máme za sebou skvělou konferenci, požehnanou konferenci. Díky Pánovi, že můžeme být součástí takovýchto věcí. Jsem vděčný Bohu za církev, jsem vděčný Bohu za každého vás, za každého služebníka. Opravdu konference se povedla. Byla úžasná, takže ještě jednou vám všem děkuji, že jste se zúčastnili, vy, kteří jste mohli, a že jste přispěli k té atmosféře, takže opravdu velké věci se tady děly a jsme součástí velkých věcí a velké věci jsou před námi, takže sláva Pánovi, amen. Řeknu vám teď nějaké oznámení, program na příští týden, v pondělí máme modlitby v 18.30, v úterý budeme evangelizovat, v úterý tady na náměstí Ostrava Jih jsou vánoční trhy,
Bude tam nějaká akce, něco s Betlémem, něco prostě na vánoční tématiku, tak to chceme využít. Budeme tam s naším evangelizačním týmem od 3 hodin, takže úterý od 15 hodin na náměstí. Budeme tam rozlévat nějaký teplý nápoj, budeme tam mluvit s lidmi o Ježíši Kristu, o poselství Vánoc. Takže je to opravdu dobrá příležitost oslovit lidi. Lidé prostě jsou naladěni prostě na tu vánoční atmosféru a můžeme využít prostě to, jaká je doba, to, jaký je čas a využít to k tomu, aby jsme lidem řekli o tom, že Ježíš vyrostl, že Ježíš vyzrál, dospěl, byl pomazán Duchem Svatým a vyučoval, zjevil nám Boží království, zemřel za naše hříchy, vstal z mrtvých, přijde znovu na tuto zem a je důležité se připravit na jeho příchod, je důležité se k němu obrátit, činit pokání, nechat se pokřtít a potom se lidé můžou těšit a očekávat jeho druhý příchod. Takže využijeme to v úterý v 15 hodin tady v Ostravě Jihu, evangelizace, plus míváme evangelizace i více dnů, ale to se dozvíte potom na té naší skupině, ale tady tahle ta je prostě důležitá. Tak ve středu máme kurzy Alfa, takže pozývejte lidi, nové lidi z ulice i na středy v 18 hodin, můžou se připojit kdykoliv v průběhu těch kurzů, je to prostě dobré pro ty lidi. Teď jsme se modlili za nové lidi, kteří tam byli, za naplnění Duchem Svatým, lidé byli dotčeni, byli požehnaní, opravdu slyším svědectví, že Bůh mění jejich životy, lidé jsou osvobozeni od drog, prostě teď mi říkal jeden bratr, že když jsme se za něho modlili, po první modlitbě vydržel týden bez prostě drogy, po další modlitbě vydržel další větší období a teď mi řekl, že už přes měsíc je čistý a že je prostě šťastný a takže můžeme dát potlesk Pánovi. Haleluja. Takže naše práce v Pánovi není zbytečná. Každá služba, všechno, co děláme pro něho, má smysl. Je to důležité. Takže vidíme prostě ovoce. Amen. Tak potom bohoslužba příští týden bude výjimečně v sobotu, protože v neděli je štědrý den. Takže v sobotu přijede náš pastor Petr Kuba od 10 hodin. Určitě přijďte. A ten další týden to uděláme stejně, protože 31 je Silvestr, takže uděláme bohoslužbu taky v sobotu, 30. Tak ať se vám to neplete, budou dvě soboty za sebou teďkom. Jo? Takže tu příští sobotu Petr Kuba, další sobotu, ještě uvidíme, kdo přijde, kdo bude sloužit. A řekněte to všem lidem, kterým sloužíte, kteří jsou kolem vás, kteří dneska tady nejsou, aby lidi nepřišli v neděli, ale dvakrát v sobotu se tady sejdeme. Tak, toto je ode mě všechno. Poprosím teď Katku. Děkuji. Já vás všechny zdravím. Nevidím na vás, ale to vůbec nevidí. Já bych vás dneska chtěla podpořit a říct něco ke sbírce. Spousta z vás ví, že máme v tuto chvíli novou službu, nebo službu novou, už chvilku běží, potravinovou pomoc potřebným. Když jsem tuhle pomoc začala dělat, tak mě oslovil jeden verš z Bible a je to Matouš 14:13, když je to 5 chlebů a 2 ryby, když vlastně vystoupil Ježíš z loďky a uviděl velký zástup lidí, byl naplněn soucitem k ním a uzdravoval jejich nemocné. Večer pak k němu přišli učedníci a řekli, tohle místo je pusté a už je dost pozdě. Propust zástupy, ať si jdou do vesnic koupit něco k jídlu. A Ježíš řekl, nemusí odcházet, pověděl jim. Vy jděte a dejte jim najíst. Nic tu nemáme namítlý, jen 5 chlebů a 2 ryby. Přineste mi je, řekl jim. Nechal zástup posadit na trávě, vzal těch 5 chlebů a 2 ryby, vzal nebi, požehnal, lámal a dával ty chleby učedníkům a učedníci zástupům. Všichni se najedli do sytosti a potom pozbírali nalámané kousky, které zbyly a 12 plných košů. Já bych chtěla říct, že to místo, kdy je tady psáno, že byl naplněn soucitem k ním a uzdravoval jejich nemocné, je to, co mě oslovilo nejvíc. Je čas před Vánocema. Spousta lidí má velké požehnání, ale jsou mezi náma i na ulicích lidé, kteří
to tak nemají. Buď z důvodu, že se obrátili čerstvě, nebo že mají nějaké věci, které prostě jim brání v tom, aby v tuto chvíli měli stejně jako my. A abyste věděli, tak z té sbírky, do které se tady dávají finance, do kterých přispíváte, díky Bohu i vy, já vám chci za to strašně moc poděkovat. Protože já na těch ulicích vidím, s těmi lidmi pracujeme, modlíme se za ní, žehnáme jim, jo, vidíme, jak oni rostou, jak rostou ve víře, jak rostou, pak je vidíme tady ve sboru a je to obrovská změna v těch lidech, jde to vidět a my jsme za to strašně vděční a tím, že teďka začínají svátky, tak chápu, že všichni toho máme plno. Zastavme se na chvíli, popřemýšlejme, koho, komu pomoct, kdo je ten potřebný v našem okolí. A jeden z těch způsobů, jak pomoci, je dát Bohu to, co mu patří, dát mu desátek, dát mu dar, obětovat prostě to, co máme, i my máme navíc. Je to důležité, protože z té sbírky, kterou tady máme, tak jenom pro vaši představu, ať víte, peníze, které se vybrali, tak šly mimo jiné taky na obuv, na ubytování lidí, kteří jsou z ulice. Zaplatila se družina, zaplatili se kredity pro děti, které potřebují mít telefon doma, aby rodiče mohli pracovat a mohli být napřímo, alespoň takto. Zaplatili se stravenky, je toho spousta, je toho opravdu hodně a díky vám, kteří opravdu tady jste, kteří přispějete a díky sbírce, kterou tady máme, můžeme požehnat spoustu lidí. Je to úžasné, je to skvělé, protože vám řeknu jenom v krátkosti, jeden z minulého týdne obrátil se 3 týdny zpátky na ulici pán přes potravinovou pomoc. A viděla jsem ho 3x asi a v pondělí jsem se mu nedovolala a pak jsme se spojili ve čtvrtek a on mě říká, já chci být s tebou v tom autě, já chci sedět, já to chci vidět, já chci být toho přítomen. Člověk, který je obrácený 3 týdny. A já jsem se říkala, no dobrý, jako super, je to skvělé. Já říkám, my se modlíme, my žehnáme lidem, pracujeme s nimi. A já říkám, ty seš v tuto chvíli krátce obrácený, ale nevadí, já budu ráda, aspoň takhle mi pomůžeš. A on říká, víš, ale já tam nechci pro ty krabice, já tam chci být proto, že to cítím. Já tam chci být proto, že se chci naučit modlit, já se chci naučit žehnat lidem, já chci s těma lidma být, já je chci podpořit. A to je to skvělé, jo. Ono nejde jenom o ty lidi, kteří tady přijdou a jdou do církve a jdou do sboru a přijdou, ale jde o ty lidi, kteří jsou venku, jo, kteří potom sami přijdou a řeknou, já chci. Já chci, protože to cítím, protože to vidím. A začátkem toho všeho je ta mana. Jenom ta mana, ten chleba, který jim podáme, že se za ně pomodlíme, že s nima jsme, že jim požehnáme, že ten život se mění potom. A ten chleba máme i díky vám. A není to jenom chleba. Jo, jsou to potřeby jako plenky pro děti, toaletní papír, který jim bereme jako úplnou samozřejmost. Jo, jsou lidi, kteří ani tady to nemají. Takže já vás chci podpořit. Opravdu, pojďme se zamyslet. Pojďme v tomto čase předvánočním myslet na ty druhé, protože my máme a oni třeba nemají. Je to důležité pro nás, je to důležité pro ně, je to důležité pro Boha. A Bůh vidí naše ochotné srdce. Vidí to, jakou my máme radost, když tam jdeme a víme, že to opravdu pomůže lidem. A on byl ten první, který se sklonil k těm žebrákům, k těm nuzným, který se nebal chodit do těch oblastí mezi nevěstky a pomáhal a uzdravoval. A když se mě někdo zeptá, že mu nechodí peníze, ono to není to zaslíbení jenom v těch financích, které ten člověk potom má. Moje největší zaslíbení je moje rodina, která je tady dneska se mnou. Můj bývalý partner, otec mého syna, který je spasený, kterého Bůh zbavil velké modly alkoholu. A když dneska se obejmeme, tak je to úplně jiná láska. Možná nevysvětlitelná láska, která je mezi náma taková, která nikdy nebyla. A
to je to, co přeju každému, abyste zažili. Každý, abyste zažili tu boží lásku, protože ta proměňuje. A to je to velké. To je to velké, přes tu lásku, přes to, co, jak se Bůh nás dotýká. Tak potom jsme schopni zbořit v jeho jménu všechny hradby, které nám v tom brání. A tak nech jsou všechny ty hradby zbořené dneska ve jménu Ježíš. Všechny hradby, které vám brání v tom, abyste dali, abyste i vy dostali to požehnání, tak teďka je lámu. Ve jménu Ježíš Kristus. A je to zlomeno a pojďme, nebojme se, protože to požehnání je opravdu obrovské. Mějte krásnou neděli a užijte si ten předvánoční čas. Tak, děkuji Katce za slovo pozbuzení, děkuji za tu službu, kterou dělají se svým mužem a s dalšími lidmi. Vážíme si toho, je to prostě něco, co se Bohu líbí, něco, co má před Bohem velkou hodnotu, že se staráme prostě o chudé, nuzné, potřebné, otvírá to prostě dveře k lidským srdcím, mění to lidské životy, takže proto mějte na srdci tady tuhle službu nejenom dneska, když jsme o tom mluvili, ale kdykoliv dáte do tady této krabičky s tou malou holubicí, kde je napsané Milost Ostrava, tak je to na tuto službu, takže peníze, které se tam vybírají, se používají na naplnění vlastně těchto potřeb, za to kupujeme všechno, co je potřeba pro nuzné. Tady tahle ta kasička, připomínám, je pro službu Zasáhnout svět, taky velice důležité. Jednou Peťa Kuba, když mluvil, kdyby si každou neděli dal 100 korun prostě tady a 100 korun tady, tak nás je kolem 100 se nás chází, takže to je vlastně 10 tisíc, 100 krát 10 tisíc a prostě můžeme naplnit potřeby, vlastně, které má služba Zasáhnout svět. Chceme koupit 2 nové auta, chceme koupit další menší stan, kterým budeme evangelizovat a je to opravdu skvělé zasévat své finance do věčných věcí, zasévat své finance, aby mohlo být kázáno evangelium, abychom mohli zaměstnat lidi na plný úvazek, kteří jsou vlastně každý den v ulicích a nejenom tady v Ostravě, ale na dalších místech, na Slovensku, v Čechách a můžeme takhle podporovat službu evangelia, takže můžeš být součástí toho skrze své zasevání a do sbírky jsou finance, které přinášíme jako oběť Bohu, které jsou pro sbor, pro církev, díky tomu prostě fungujeme, takže pojďme, vezmi svůj dar, který jsi připravil a pojďme teď přinášet Pánovi. Amen. A pak se pomodlím.
Haleluja. Drahý nebeský Otče, my teď pozdvihujeme tady tyto dary, oběti před tvojí tváří, pozdvihujeme je a prosíme tě, aby si je požehnal, prosíme tě, aby si je rozmnožil, aby si naplnil každou potřebu, Pane, tady v tomto městě, každou potřebu v každé službě, v každé oblasti, ať je hojnost, Pane, ať tvoje jméno je oslaveno, ať lidé jsou požehnaní, ať lidé jsou zachráněni, Pane, ať se mění lidské životy. Prosím tě o to ve jménu Pána Ježíše Krista a požehnej každého ochotného dárce, Pane, ať lidé mají dostatek, ať mají hojnost, ať mají moudrost v oblasti financí. Prosíme tě, ať se děje tvoje vůle v této oblasti. Ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Amen. Tak a ještě připomínám, že dneska na konci bohoslužby bude vystoupení našich dětí, takže máme se na co těšit, děti to ještě ladí, ještě to jednou vyzkoušejí a potom po slově je tady pozvu dopředu a budeme mít takový vánoční program s našimi dětmi. Pojďme se podívat teď do Matouše 15. kapitoly, Matouš 15 od 22. verše. Jedna kananejská žena z toho kraje šla za ním a křičela. Pane, synu Davidův, smiluj se nade mnou. Má dcera je hrozně posedlá ďáblem. On jí však neodpověděl ani slovo. Jeho učedníci přistoupili a prosili ho. Pošli ji pryč, když za námi pořád křičí. Odpověděl jí tedy. Byl jsem poslán jen ke ztraceným ovcím z lidu Izraela. Ona však přistoupila a klaněla se mu se slovy. Pane, pomoz mi. Není správné vzít chléb dětem a hodit ho psům, odvětil. Ona však řekla, ano, pane, ale i psi jedí zbytky ze stolu svých pánů. Jak velikou máš víru, ženo, odpověděl jí na to Ježíš. A co ti stane, jak toužíš. A od té chvíle byla její dcera uzdravena. Amen. Tak, velice zajímavý příběh, velice zajímavá situace. A co se tady stalo? Jedna prostě kananejská žena, pohanka, prostě přišla k Ježíši, volala o pomoc, přišla, protože měla nemocnou dceru, její dcera prostě byla trápena nečistými duchy a ona se dozvěděla o Ježíši, že Ježíš vysvobozuje, že Ježíš je Mesiáš, Boží syn, že přišel, Bůh ho pomazal a že má moc prostě uzdravit její dceru. Tak tato žena prostě šla za Ježíšem a hledala pomoc u něho. A tady vidíme zajímavou situaci, jak Ježíš reagoval. Ona prostě šla, volala, křičela a Ježíš, jak reagoval? Ježíš neodpovídal na to její volání. A já bych teď nechtěl úplně teologicky rozebírat, proč Ježíš neodpovídal. Ježíš to tady vysvětlil. Ježíš řekl, že nebyl poslán k cizím národům, že byl poslán k izraelskému národu a že jejich čas přijde. Jo? Víme, že Ježíš sloužil, jeho povolání prostě bylo boží národ, ale potom učedníci byli povoláni, posláni samotným Ježíšem, aby šli do všech končin země, aby kázeli evangelium, aby přinesli boží moc, boží spasení, takže Bůh měl plán zachránit tuto ženu, ale prostě nebyl ten čas. Ale ta žena prostě nakonec odešla se svým zázrakem. Ta žena odešla s tím, proč za Ježíšem přišla. A tady na tomhle bych chtěl ukázat jednu důležitou vlastnost, kterou je potřeba mít, jestli chceš od Boha přijmout požehnání, jestli chceš od Boha přijmout zázrak, jestli chceš přijmout to, co Bůh má pro tvůj život, tak potřebuješ mít jednu vlastnost, kterou měla tato žena. A možná by si řekli, že to je... Co si myslíte, že to je? Víra? Ano. Ale já bych chtěl dneska mluvit o jiné vlastnosti. Vytrvalost? Jak? Smělost? Pokora? Taky to měla, ale ona měla vlastně úctu k Ježíši a o tom bych chtěl dneska mluvit. Tam je napsáno, že co ona dělala, ona se mu klaněla. Ona se klaněla Ježíši
a proto přijala své uzdravení. Takže o tom bych chtěl dneska mluvit, je to důležitá vlastnost, je to něco, co chybí dneska lidem, je to něco, co se dneska úplně moc nenosí, úcta, nějaký respekt, nějaká vážnost. A tato žena prostě měla úctu k Ježíši Kristu a nenechala se odradit žádnou věcí. Ona měla několik důvodů, měla na to, aby se urazila. Několik důvodů měla na to, aby to vzdala, aby prostě nakonec prostě obvinila Ježíše, že je takový a takový, že prostě ji neposlouchá, že ji nazval prostě nějakým nehodným způsobem, že se k ní zachoval prostě nehodně. Ale ona tohle neudělala, protože ona měla k němu úctu. Ona se, slyšel jsem tady pokora, ona se prostě pokořila, měla úctu, ona prostě si uvědomovala, kdo Ježíš je. Ona si uvědomovala, že Ježíš je Boží syn, že Ježíš je syn Davidův, že Ježíš je pomazaný, že Ježíš je ten, který může přinést odpověď na její potřebu. Ježíš je ten, který může uzdravit její dceru. Ona tomu věřila, ona to věděla, upla k tomu celou svoji víru, celou svoji naději a díky té vytrvalosti přijala svůj zázrak. A představte si tu situaci, že by dneska přišel někdo, nebo ty, představ si ty, že by si šel za Božím služebníkem a že by si na něho mluvil a on by tě neposlouchal. Úplně by tě odignoroval. Jak by si reagoval? Jo, sami zpytujte své svědomí. Ježíš takhle reagoval v tuhle chvíli, jo? Ani učedníci, ani Ježíš prostě nereagoval. Ona volala, ona křičela, ale Ježíš nereagoval na tu věc. A jsou situace, třeba napíšeš Božímu muži, napíšeš svému pastorovi nějakou zprávu a teď on ti hned neodepisuje, 5 minut a nic. Tak co se v tobě odehrává? Co si říkáš? A vidíš, že jsi přečetl tvoji zprávu. Dneska díky těm technologiím prostě to poznáš, jo? Že jsi to přečetl a nic. On prostě nereagoval. Nebo on mi nezvedl telefon. Jo? A tam to je prostě, může to být zkouška pro tebe. Proč? Já taky vždycky nereaguji. A učím se to vždycky nereagovat. Minule jsem mluvil o tom, že prostě je důležité nebýt v nějakém zhonu, spěchu, umět vypnout telefon, věnovat plnou svou pozornost své rodině, svým dětem, nebo když se modlíš, tež Boží slovo, tak nebýt roztěkaný a neodpovídat hned na každou zprávu. Takže jsou situace, kdy nemůžu reagovat, jsou situace, kdy ty nemůžeš reagovat prostě na to, když ti někdo volá, když ti někdo potřebuje a není to důvod pro to, aby ses urazil. Není to důvod hned, aby si přemýšlel, ten člověk mě nemá rád, ten člověk mě odmítá, ten člověk něco proti mě má, on prostě mi nevzal telefon, nebo on mi hned neodepsal, přečetl si moji zprávu. Ale může se stát, je mnoho důvodů, proč ten člověk nemusí odpovídat, třeba nemá čas. Jo, já si někdy přečtu zprávu ve chvíli, kdy stojím na červenou na křižovatce a mám prostě chvíli, tak si prostě rozkliknu tu zprávu, přečtu si a pak se rozjedu, jedu dál. A je dobře, že v tu chvíli nereaguji, protože to není prostě bezpečné, není to správné. Takže jsou různé situace, proč nemusíš dostat hned svůj odpověď od svého bratra, od svého přítele, od svého pastora, od někoho, komu důvěřuješ, někoho, od koho potřebuješ pomoc. A nedovol prostě tomu zlému, aby ti to vyložil negativně, aby ti to vyložil, že on tě nemá rád, že nemá k tobě úctu, nebo že hned, že si myslí prostě něco zlého o tobě. To už jsou prostě tvoje představy a často je to úplně v rozporu s tou realitou. Takže Ježíš tady prostě slyšel nějaké volání a nereagoval na tu ženu. A teď nechci to vysvětlovat proč, ale prostě nereagoval. Měl k tomu nějaký důvod. A ty ten důvod nemusíš tomu rozumět. Není důležité, aby jsme všemu vždycky rozuměli. Není důležité, aby si to pochopil. Důležité je, aby si nepustil do svého srdce něco špatného mezi tebe a mezi svého bratra, mezi tebe a Božího služebníka, mezi tebe a tvého pastora, mezi tebe a prostě Boha. Takže když můžeš se modlit, můžeš volat na Pána a ještě nepřichází žádná odpověď, ale to neznamená, že by Bůh neslyšel, že by Bůh ti nechtěl pomoci. Takže Ježíš tady prostě byl ticho a ta žena, potom byla další fáze, učedníci řekli Ježíši, napomeň tu ženu,
prostě už se to nedá vydržet. Ona prostě jde a křičí, je nám to nepříjemné. A co bychom si představovali, jak by Ježíš měl reagovat? Hned bychom si myslili, on měl napomenout učeníky, zastavit se, říct se, já jsem byl zamýšlený, omlouvám se, a co potřebuješ? Ale Ježíš ne. Ježíš té ženě řekl, já teďkom na tebe nemám čas, nebo já teďkom není ten čas. Já jsem nebyl poslán prostě k pohanům, ale k domu Izraela. A jak, takže Ježíš ji podruhé odmítl. Prvně neposlouchal, ignoroval, potom jí jasně řekl, že ne, nebudu se teďkom věnovat prostě tvému problému. A ta žena se neurazila. Jak reagovala? Ona se mu klaněla. Ona začala se mu klanět. Jo? To byla prostě její reakce. A to bylo... A potom Ježíš ještě jí řekl o tom, že není správné vzít chléb dětem a dát ho psům, tak tam si myslím, že už by asi nikdo z nás nevydržel takovou tu odpověď. Ale ta žena, ona to prostě přijala. Ona to respektovala. Ona prostě neurazila se, neřekla, co si o sobě myslíš, jak to o mě mluvíš. A tady toto není úplně jednoduché slovo. I pro nás to není jednoduché slovo, když toto čteme, co tím Ježíš myslel, proč to Ježíš řekl. Ale není důležité, ne všemu musíš rozumět. Čteš Boží slovo a jsou věci, které jsou někdy těžké, jsou složité, můžeš se na ně pohoršit, ale důležité je, aby se zachoval jako ta žena. Ona nestratila úctu k Ježíši, nestratila respekt. Naopak ona prostě přijala a konverzovala s ním v tomhle duchu. Dobře, tak pokud my jsme prostě psi nebo štěňata, tak ale i štěňata svého pána sbírají drobky od stolu a jedí prostě věci, které zbydou od svého pána. A Ježíš ocenil její víru, Ježíš ocenil její postoj, to, že ona k němu měla úctu, ona k němu měla respekt a ona díky tomu přijala zázrak. Díky tomu neodešla s prázdnou, i když to nebyl Boží plán v tu chvíli, nebylo to to načasování pro ní, ale díky tomu, že ona prostě měla úctu k Ježíši a neurazila se, nepohoršila se, i když tomu nemusela rozumět, tak ona přijala zázrak. Takže ta úcta je důležitá vlastnost. Úcta je něco, co potřebuješ ve svém životě. A dneska budu mluvit tady na toto téma a věřím tomu, že vás to požehná, věřím tomu, že vás to posune dál, protože je Boží slovo, Bůh posílá své slovo, aby tě osvobodilo, Bůh posílá své slovo, aby ti zjevil pravdu, která má moc dát život, má moc tě uzdravit, má moc ti pomoci přijmout od Boha požehnání. Takže nemusíš všemu rozumět. Byly situace, kdy Ježíš mluvil ke svým učedníkům a říkal jim těžké věci, těžko srozumitelné. Matouši v Janovi v 6. kapitole jim říkal, kdo nebude jíst mé tělo a pít mou krev, tak nebude mít život. A tam se mnoho učedníků pohoršilo a zbylo jenom těch 12. A těch 12 jim si taky nechápali, nerozuměli tomu, bylo to pro ně těžké. Ale oni si říkali, kam bychom šli, když ty máš slova věčného života. A Ježíš jim to potom vysvětloval, že moje slova nejsou tělesné, ale že mé slova jsou duch a život, že to jsou duchovní pravdy. Takže když tomu nerozumíš, neznamená to, že to není pravda. Když tomu nerozumíš, neznamená to, že to je dobré, že to je pozitivní. Takže neuraž se, když se děje něco, když čteš Boží slovo, nebo když dostaneš od Božího služebníka nějakou odpověď, která je třeba v tu chvíli těžko stravitelná, je pro tebe těžká, tak nedovol, aby si ztratil úctu, aby si ztratil respekt, aby si se pohoršil, protože můžeš přijít o své požehnání, můžeš přijít o to, co Bůh pro tebe připravil. Takže učme se tady o této ženy. Ona měla úctu v Ježíši Kristu, nenechala se odradit, respektovala jeho slovo, i to, že ji odmítl, i to, že jí prostě řekl, že teď není ten čas, ona to respektovala, ale klaněla se mu, uctívala ho a přijala svůj zázrak. Amen. Pojďme se podívat teď na druhou situaci do Marka 6. kapitoly. Marek 6 od 1. verše. Potom odtud odešel a přišel do svého domovského města. Jeho učedníci šli s ním. Když v sobotu začal učit v synagoze, mnozí z posluchačů žasli, odkud to má. Ptali se, co to dostal za moudrost,
A jak to, že se jeho rukama dějí takové zázraky? Není to snad ten tesař, syn Marie a bratr Jakuba, Josefa, Judy a Šimona? Nejsou snad jeho sestry tady s námi? A tak se nad ním pohoršovali. Ježíš jim odpověděl, prorok není bez cti, jedině ve svém vlasti, u svých příbuzných a ve vlastním domě. A nemohl tam vykonat žádný zázrak. Jen na několik nemocných vložil ruce a uzdravil je. Překvapen jejich nevírou, pak obcházel okolní vesnice a učil. Amen. Tak a tady je úplně opačná situace. Tady Ježíš přišel do svého rodného města, do Nazaretu, přišel do synagogy, přišel tam pomazán Duchem Svatým, plný moci a byl připraven sloužit těm lidem. Byl připraven dělat to, co dělal už v těch městech, než vlastně se vrátil zpátky do Nazaretu a byl připraven je uzdravovat, připraven dělat zázraky, byl na něm Svatý Duch, kázal pomazané slovo, oni to prostě viděli, oni to cítili, oni byli z toho překvapeni, jak to, že on má takovou moudrost, jak to, že má takovou moc, jak to, že se dějí takové divy a zázraky. Všechno Bůh připravil proto, aby se to mohlo dít i tam, v Nazaretu. Ale něco zabránilo tomu. Něco to pokazilo. Jedna věc je víra, ale ta je právě spojená s tou úctou. Že oni vlastně nebyli schopni se srovnat s tím, když Ježíš prostě je, my ho známe od malička. Ježíš tady vyrůstal, my známe jeho otce, jeho matku, jeho bratři jsou tady s námi, jeho sestry. A oni, jejich tělesná mysl, jejich tělesné uvažování nebylo schopno toto zpracovat a proto oni mu nedali tu vážnost, nedali mu tu úctu. Bylo pro ně těžké si uvědomit, že to je Boží syn, že to je prorok, že to je pomazaný služebník, protože oni ho znali od malička. Znali, prostě někomu z nich opravoval střechu, někomu z nich opravoval loď, někomu z nich prostě s někým hrával fotbal, s někým prostě chodil do školy. A oni toto, prostě ta tělesná mysl, to tělesné smýšlení jim zabránilo, aby vlastně se otevřeli, aby mu uvěřili, aby přijali zázrak. Takže a Ježíš to tady komentuje, prostě je to, to je prostě princip, i proroci o tom mluvili, že prorok prostě je bez cti, bez úcty ve svém domě. Tam prostě ho nepřijímají, tam prostě nemůže dělat takovéto zázraky. Takže vidíme tu paralelu, vidíme ten rozdíl, místo, kde Ježíš prostě nechtěl dělat, prostě nebyl nalazen na to, nebyla to Boží vůle, ale díky tomu, že ta žena, kananejská žena mu projevala úctu, tak přijala zázrak a naopak v Nazaretu, kde Ježíš, věřím, že Ježíš tam chtěl předvést prostě to nejlepší, co měl, to je podobné, jako když jsi třeba nějaký dobrý tenista a hráš po celém světě, vyhráváš velké turnaje a potom přicházíš do svého města, kde hostí velký turnaj, tak chceš dát to nejlepší ze sebe, chceš se prostě předvést, ukázat, chceš prostě, aby ti lidi si to užili, protože oni tam přichází, aby ti fandili, oni jsou na tebe pyšní, oni jsou, takže před domácím publikem každý chce prostě podat ten nejlepší výkon. Teďkom ten příští rok, v květnu, bude mistrovství světa v hokeji v České republice, takže naši sportovci, naši hokejisté budou chtít předvést ten nejlepší výkon. Je to prostě přirozené. Tak i Ježíš, když přišel do Nazaretu, nechtěl je ochudit, chtěl je požehnat, chtěl jim dát to nejlepší, ale oni tomu zabránili, protože v něho neuvěřili, protože mu nedali úctu, protože oni se nad ním pohoršovali. Chápete to? Oni se pohoršovali. Přitom Ježíš kázal, měl dobré kázání. Oni se dívali, žasli nad jeho moudrostí, slyšeli jeho zázracích, ale oni prostě si to nemohli spojit. Jo? Oni prostě měli před sebou Ježíše, jako když chodil do školy, měli ho před sebou, jako když prostě se procházel po ulicích, chodil, seděl vedle nich v synagoze, znali jeho bratry, sestry a ta jejich tělesná mysl jim zabránila tomu, aby mu vzdali úctu. Aby se pokořili, aby šli pro modlitbu, aby šli pro svůj zázrak. Takže úcta prostě je důležitá v našem životě. Jestli chceš od Boha přijmout požehnání, potřebuješ Bohu projevit svoji úctu. Amen. Když my nebudeme vlastně projevovat Bohu úctu, tak mineš to, co Bůh pro tebe připravil. Úcta přináší odměnu. Úcta, a co je to úcta? Úcta je, že
že osobě, vůči které máš úctu, dáš hodnotu. Že ta osoba, že je pro tebe důležitá, je pro tebe významná. Tím, když přicházíme tady na bohoslužbu, to, že jsme dneska tady, tak je to proto, že máme úctu k Bohu, máme úctu k Božímu lidu, máme úctu k Božímu slovu. Proto jsme tady, zvedali jsme své ruce, vzali jsme si prostě to nejlepší na sebe, co máme ve svém šatníku, připravili jsme své srdce, protože máme úctu k Pánovi a proto jsme dneska tady. Minulý víkend jsme tady měli skvělou konferenci a i to je spojené s úctou. Je to spojené s tím, že jsme se připravili na tu konferenci. Já jsem vděčný za vás, jsem vděčný za tento sbor. Prostě lidé pracovali po práci, přišli tady, dodělávali věci, chystali věci, zapojovali věci, zkoušeli, trénovali, museli překonávat různé překážky, které prostě měli ve svém životě, ve své rodině, ve vztazích, tady v církvi, ale pracovali na to, abychom mohli uspořádat tu konferenci. Připravovali se, modlili se, investovali svůj čas, svoje úsilí. Objednali jsme prostě krásný hotel pro naše hosty, připravili jsme dobré jídlo, připravili jsme všechny věci a díky tomu, že jsme projevili úctu Pánovi, projevili jsme úctu Božímu domu, projevili jsme úctu Božímu služebníkům, tak jsme mohli od Boha přijmout požehnání. Takže tvoje požehnání je spojené samozřejmě s úctou, jakou vážnost dáš Bohu ve svém životě. Jakou Boží slovo, každý máme prostě doma tuto knihu. Máme jich několik. Máme prostě ji v autě, máme ji prostě na nočním stolku, máme ji v tašce, máme ji v telefonu. Ale jakou úctu dáš Božímu slovu, tak Boží slovo bude pracovat ve tvůj prospěch, bude pracovat pro tebe. Pokud mu nedáš úctu, tak to Boží slovo prostě bude mrtvé, bude to prázdné, bude to... dneska mají každý vzdělaný člověk, nebo téměř prostě mají doma Bibli, ale nedávají tu úctu. To, že je někde v poličce zaprášená, to není úcta. Úcta je to, že ji otvíráš, úcta je to, že ji čteš, úcta je to, že o ní přemýšlíš, úcta je to, že ji věnuješ pozornost. Když ji otvíráš, tak vypínáš svůj telefon, zavíráš dveře, aby si neslyšel křík svých dětí, nebo hledáš prostě nějaké místo, kde budeš mít klid, aby si mohl číst Boží slovo, aby si o něm mohl přemýšlet. Takže chci tě pozbudit, aby si dal úctu Bohu, aby si dal úctu jeho slovu a to přinese požehnání do tvého života. Jako ta kananejská žena dala úctu Ježíši, nenechala se odradit, můžeš číst Boží slovo a zrovna můžeš natrefit na něco, co tě pohorší, něco, co bude těžko stravitelné, ale pokud máš bázeň před Bohem, tak tu věc odložíš, řekneš si, nerozumím tomu, nechápu to, mělo to asi nějaký důvod, Pán prostě, jestli je potřeba, abych to pochopil, tak mi to vysvětli a jestli to v tu chvíli nechápeš, nepohoršíš se a jdeš dál a hledáš věci, které jsou pro tebe aktuální a ty věci můžou potom požehnat tvůj život, můžou ti zjevit Boha, můžou ti dát světlo do tvé situace, můžou dát odpověď na tvé modlitby, takže pozbuzuji tě, aby si dal úctu Bohu ve svém životě, aby si mu dal úctu ve své rodině, aby si dal úctu Božímu slovu. I to, že jsi dneska tady, tak to je projev úcty Bohu. To, že člověk vypne svůj mobilní telefon během bohoslužby, to, že si člověk nečte zprávy, to, že prostě poslouchá, koncentruje svůj mysl, i to je projev úcty. Jo? Takže my třeba na skupině jsme, někdy míváme občerstvení a úplně se mě to bylo nepříjemné, když jsem vyučoval Boží slovo a lidé prostě jedli čipsy, křupali a prostě musel jsem to zastavit a říct si prostě ne. To během, když budeme mít slovo, tak nebudeme jíst a budeme prostě poslouchat, budeme věnovat pozornost Božímu slovu a najíme se předtím, najíme se potom, ale když bude Boží slovo, tak mu věnujeme plnou pozornost. Amen. Tak, pojďme do Matouše 8. kapitoly, Matouš 8.8. Tak, tady, abych vás uvedl do kontextu,
přišel za Ježíšem jeden římský setník, prosil ho, aby uzdravil jeho sluhu. A potom tady je napsáno 8. verše. Setník však odpověděl. Ježíš se rozhodl, že půjde k němu domů, že mu pomůže, že ho uzdraví. A setník řekl, pane, nejsem hoden, abys vstoupil pod mou střechu, ale řekni jen slovo a můj sluha bude uzdraven. Vždyť já jsem člověk postavený pod pravomocí a mám pod sebou vojáky. A řeknu-li tomuto, jdi, on jde. Řeknu-li jinému, přijď, přijde. Řeknu-li svému otroku, udělej toto, pak to udělá. Když to Ježíš uslyšel, podivil se a řekl těm, kteří ho následovali, amen pravím vám, takovou víru jsem v Izraeli nenašel u nikoho. A potom Ježíš poslal své slovo a uzdravil toho služebníka. Takže budeme dneska číst o pár lidech, kteří přijali od Boha požehnání, kteří přijali od Boha zázrak. A chtěl bych vypíchnout právě tu vlastnost, tu úctu. A vidíme setníka, měl setník úctu k Ježíši? Měl k němu velkou úctu. Měl k němu takovou velkou úctu, že mu řekl, já nejsem ani hoden, aby si prostě vešel do mého domu. Jo. Nebo Jan Křtitel řekl, když mluvil o Ježíši Kristu, já nejsem hoden mu zavázat hřemínek u jeho nohou. Prostě i Jan věděl, prostě měl úctu ke Kristu, měl úctu k Ježíši. Takže tady tenhle, představ si, římský velitel římské armády. Setník, to znamená, že oni okupovali Izrael a oni prostě byli občané římského národa, byl to prostě voják a oni měli větší postavení, nebo mysleli si o sobě určitě více. Představ si, velitele americké nějaké jednotky, která operuje na území třeba České republiky. I to se může stát, že? V dnešní době. A představ si, takový člověk prostě má větší práva, má větší postavení. I ty smlouvy jsou takhle nastaveny. Je to prostě... takovýto prostě člověk, ten římský setník, šel za nějakým tesařem z Nazaretu, z nějaké vesnice a on vlastně projevil takovou úctu a řekl, já nejsem hoden vejít, aby ty si vešel do mého domu. Já nejsem hoden toho, aby si mě navštívil. Takovou úctu mu dal. Takže toto je, on dal vlastně vážnost, on dal hodnotu Ježíši Kristu, takovou, jakou on má. Skutečně Ježíš je takový. Ježíš je hoden naší úcty. Proto, když máme chvály, tak stojíme. Proto, když máme chvály, zvedáme své ruce. Protože Ježíš sedí na trůnu, po pravici svého Otce. On má veškerou moc na nebi i na zemi. A když ty mu dáš tu úctu, která mu náleží, tak můžeš přijmout od něho požehnání. Když ty mu nedáš tu úctu, to znamená, nedáš tu vážnost, neuvědomuješ si tu hodnotu, tu velikost, jakou on má, a neprojeví se to skutkem, tak nemůžeš od Boha přijmout požehnání. Takže úcta prostě je důležitá. Takže setník tomu rozuměl a on mu projevil úctu a on obecně byl velice moudrý. Ježíš ho prostě pochválil, Ježíš ho vyzdvihl, Ježíš ho dal jako příklad a byl to člověk, který vlastně nejenom, že měl úctu k Ježíši, ale on chápal tento princip, on rozuměl tomuto principu a ten setník neměl úctu jenom k Ježíši, ale on měl úctu ke své vlasti, on měl úctu k císaři, on měl úctu ke svým nadřízeným a proto měl takové postavení, které měl. On řekl, já jsem člověk pod autoritou, já jsem člověk, který mám nad sebe prostě svého velitele, mám nad sebe prostě svého císaře, ať protože já jsem mu poddán, já ho respektuji, já ho ctím, tak i já mám autoritu. I já mám pod sebou vojáky, já mám nějaké sluhy a když jim řeknu, tak oni mě poslechnou. Takže on rozuměl tomuto principu a tento princip Ježíš ho, možná nějaký náboženský člověk by prostě to, napomenul toho setníka, ty máš otroka, jak to, že máš otroka, ty rozkazuješ lidem, jak to, že rozkazuješ lidem, to je prostě špatné. Ale Ježíš tohle neudělal, Ježíš řekl, Ježíš to plně respektoval. Ježíš ho pochválil, Ježíš ho vyzdvihl. Takže autority, budeme o tom dneska i více mluvit a číst, jsou od Boha. To, že někdo má nějakou autoritu, to, že někdo má
prostě nějakou moc, tak je to od Boha. Veškerá moc vychází od Boha a Bůh je prostě ta nejvyšší autorita a Bůh deleguje svoji autoritu. A takže takže setník tady rozuměl těmhle principům a jestli chceš přijmout požehnání ve svém životě, tak potřebuješ tomu rozumět. A potřebuješ být člověk, který se dokáže podřídit autoritě. Člověk, který dokáže respektovat, který dokáže ctít autority. Nemyslím teď jenom Boha, ale i přirozené autority. Pokud budeš schopen toho, jako ten římský voják, tak i ty budeš mít autoritu. Pokud chceš více požehnání, potřebuješ více úcty k lidem kolem sebe. Více úcty ve své rodině, více úcty ve své práci. Pokud chceš v práci povýšit, potřebuješ být člověk, který rozumí tady těmto věcem a který respektuje autority, který respektuje nadřízené, má k tím úctu. Tak, nemusíte to hledat, ale v 1. Samuelovi, 2. kapitola 30. verš je napsáno, ty, kdo mě ctí, totiž poctím. Ty, kdo mě znevažují, však zostudím. Takže Bůh říká, ty, kdo mě ctí, já poctím, a ty, kdo mě znevažují, já zostudím. Takže jestliže chceš, aby Bůh tě poctil, tak je potřeba, aby si ctil Boha, měl úctu, respekt, vážnost. Matouš 10. kapitola, 40. verš, Matouš 10.40. Tady Ježíš říká, kdo vás přijímá, ten přijímá mě. A kdo přijímá mě, přijímá toho, který mě poslal. Kdo přijímá proroka jakožto proroka, dostane odplatu proroka. Kdo přijímá spravedlivého jakožto spravedlivého, dostane odplatu spravedlivého. Kdo by třeba jen podal pohár studené vody z jednomu z těchto maličkých, protože je to můj učedník, amen říkám vám, že nepřijde o svoji odplatu. Amen. A když to slovo přijímat vyměníme za slovo dát mu úctu, což je, jak kdyby má dávat to stejný smysl, tak já vám to přečtu. Tady ten, kdo má úctu k vám, tak má úctu ke mně, řekl Ježíš. Jo? Ten, kdo poctí učedníky Ježíše Krista, ten, kdo poctí služebníky Ježíše Krista, ty, které Ježíš posílá, ty, které posílá, Bůh posílá do tvého života své služebníky. Bůh nám dává své dary, Bůh nám dává pastory, Bůh nám dává učitele, Bůh nám dává lidi, kteří nám pomáhají. Takže ti, kteří, pokud ty vlastně budeš mít úctu k těmto lidem, které Bůh posílá do tvého života, tak tím vyjadřuješ úctu k tomu, který ho poslal, úctu k Bohu. Bůh poslal na tuto zem svého syna Ježíše Krista a ten, kdo přijal Ježíše Krista, kdo projevil úctu k Ježíši Kristu, tak tím projevil úctu k Otci. Ježíš řekl v Janově evangeliu, je to popsáno, že Otec svěřil veškerý soud svému synu, aby každý, kdo přijímá mne, tak tím přijímá Otce. Jsou lidé, takové náboženské skupiny, které neuznávají Ježíše Krista, které říkají, Ježíš ne, my ctíme přímo Otce, Jehovu, prostě jeho jméno máme vzývat, syn je prostě, není tak důležitý a obcházejí syna a myslí si, že jsou na tom lépe než my, ale ne, oni když nepřijímají syna, tak nepřijímají ani Otce. Když nedají úctu synovi, tak nedají úctu k Otci. Představ si, že ty pošleš někde svého syna, aby třeba, nevím, do obchodu, aby něco koupil a oni mu to neprodají, protože je ještě malý, nebo to je blbý příklad, ale alkohol, to je dobře. Pošleš prostě svého syna s nějakým vzkazem, pošleš svého syna, aby řekl těm lidem, udělejte to a to. A když oni toho syna vysmějí, pohrdnou jim, a on přijde domů, tak co ten otec udělá? Oni tím pohrdli tím otcem. Oni pohrdli jeho syna. To je ještě horší pro toho otce, než kdyby pohrdli jim samotným. Protože víc ten, kdo, když vy, kdo máte děti a milujete své děti, a když někdo zostudí vaše dítě, pohrdne vaším dítětem, tak ještě víc jste na to citlivý, než kdyby někdo ublížil vám. Jo? Bůh se to tak zalíbilo, Bůh poslal svého syna a chce, aby všichni ho ctili. Chce, aby všichni mu vzdali čest, aby se poklonili před jeho synem.
aby vyznali, že on je pán. A ten, kdo tohle udělá, tak tímhle ctí otce. Takže když vám někdo řekne, že obejde syna, že přímo prostě ctí otce, tak to je lež. Oni pohrdají Bohem. Oni pohrdají tím nejdražším, co Bůh měl, jeho synem. Takže když na ulici jsou boží poslové, káží evangelium ve středu, ne v úterý, v Hrabůvce, Ostrava, jejich náměstí, budou tam boží mužové a boží ženy, budou přinášet kromě teplého nápoje také evangelium, dobrou zprávu, lidé, kteří je přijmou, lidé, kteří prostě jim dají pozornost, dají jim úctu, co znamená, že jim budou naslouchat, budou dávat pozor na to, co říkají, tak tím přijímají Ježíše Krista, tím dávají pozornost Bohu a můžou přijmout požehnání. Pokud je odmítnou, tak minou to požehnání, které Bůh pro ně má. Takže projev úcty, to, jestli od Boha přijmeš to, co Bůh má do tvého života, jestli přijmeš od něho požehnání, které Bůh pro tebe má, jestli přijmeš odměnu, kterou Bůh pro tebe má, je spojeno s tím, jestli dáš úctu Bohu, jestli dáš úctu těm, které on posílá, jestli dáš úctu božím mužům, božímu slovu, božímu poselství, je to s tím spojené. Jo, když jsme teď šetli v tom Matouši, ten poslední verš je napsaný, protože je to můj, kdo by třeba jen podal pohár studené vody jednomu z těchto maličkých, protože je to můj učedník, amen říkám vám, že nepřijde o svoji odplatu. Jo, pokud ty dáš úctu božímu služebníku, tak nepřijdeš o svoji odplatu. Je to pro tebe to nejlepší. Takže je to něco, co je třeba, abychom se naučili. Bůh je náš otec, Bůh nás chce učit. My, když máme své děti, to je potřeba, abychom je naučili, abychom učili své děti projevovat úctu. Projevovat úctu autoritám, projevovat úctu učitelům ve škole. Jestli to dítě má přijmout požehnání od těch učitelů, potřebuje jim projevit úctu. Jestli to dítě jim neprojeví úctu, jestli to dítě bude prostě naočkované od rodičů, že učitel je debil a že ho nemá poslouchat, no tak to dítě tam bude tak sedět jako, a bude mít zavřenou hlavu, nebude nic, bude se mu vysmívat a nepřijme to požehnání od toho učitele. Bude se těžko tomu učiteli učit takové dítě. Bude se mu těžko předávat to, co prostě, to, co by mu mohl dát. Takže je to prostě důležité, abychom to učili svoje děti, abychom tento princip my měli v pochopení a abychom projevovali úctu. Komu je čest, tomu je čest. Takže komu máme projevovat úctu? Máme projevovat úctu těm, které Bůh posílá do našich životů. Boží služebníci. Tady se mluví o prorokovi. Dneska nemáme jenom úřad proroka, ale máme úřad pastora, máme úřad učitele, máme prostě Bůh tady posílá své služebníky a když my jim projevíme úctu, tak můžeme přijmout požehnání. Když přijmeme toho služebníka, tím přijmeme, projevíme úctu samotnému Bohu a to taky způsobí požehnání. Potom je tady napsáno, že kdo přijímá spravedlivého jako spravedlivého, dostane odplatu spravedlivého. Takže máš také projevovat úctu. Jsi spravedlivý? Ano. Takže komu máš projevovat úctu? Dalším spravedlivým. To znamená lidem na stejné úrovni, jako jsi ty. Nemáš projevovat úctu jenom ti, kteří jsou nad tebou a pohrdat ostatními, ale lidi, kteří jsou na stejné úrovni, jako jsi ty, v církvi jsou to tví bratři a sestry, tak jim máš projevit úctu. V práci jsou to tví kolegové. Když budeš projevovat úctu těmto lidem, tak přijmeš odměnu, přijmeš odplatu, přijmeš požehnání. A potom tady poslední kategorie, když projevíš úctu jednomu z těch nejmenších, z těch maličkých, to znamená někdo, kdo ti je svěřen, někdo, kdo je pod tvou autoritou, když jim budeš projevovat úctu, tak taky přijmeš, nepřijdeš o svoji odměnu. Takže i těmto je důležité vážit si lidi, kteří slouží pod tebou. Když jsi vedoucí nějakého týmu, váž si lidi, kteří jsou pod tebou. Projevuj jim úctu. Nejsi tam proto, aby si
je peskoval, aby se povyšoval, aby prostě se zviditelnil na úkor nich, ale ty jsi tam proto, aby jsi jim sloužil, ty jsi tam, aby jsi jim pomohl, aby oni vyrostli. Když máme učedníky, tak to nejlepší, co se nám může stát, je, že náš učedník nás přeroste, že dojde dál než my. Toto je prostě ten největší úspěch. Ne, nesnaž se ho brzdit, aby nikdy nebyl lepší než ty, ale jsou takové sbory, jsou takové služby, byl jsem součástí jednoho takového, díky Bohu, že už nejsem a že jsem tady v milosti, že máme skvělé pastory, Petr Kuba, Jaroslav Kříž, jsou to boží mužové, kteří jsou šťastní, když vidí, že někomu se daří, že někdo dojde dál, on podporují, nebojí se prostě toho, že by přišli o svůj kredit, že by ztratili své postavení tím, že někdo je prostě přeroste. Amen. Tak, pojďme teďkom do skutku 10. kapitoly, skutky 10.24. Druhého dne dorazil do Cezareje Cornelius. Cornelius je očekával a svolal své příbuzné a blízké přátele. Když Petr chtěl vejít, Cornelius mu vyšel vstříc, padl mu k nohám a poklonil se. Petr ho ale zvedl se slovy: vstaň, vždyť já jsem jen člověk. V rozhovoru s ním vešel dovnitř. Když uviděl shromážděné množství lidí, řekl jim: sami víte, že pro Žida je nepřípustné, aby se stýkal s cizinci nebo ho navštěvoval. Bůh mi však ukázal, abych žádného člověka neměl za nečistého nebo poskvrněného. A tak jsem bez námitek přijal vaše pozvání a přišel jsem. Mohu se zeptat, proč jste mě pozvali? Cornelius odpověděl: před třemi dny, přesně touto dobou, o 3 odpoledne, jsem se doma modlil. Náhle se přede mnou postavil muž v zářícím rouchu a řekl: Kornelie, tvá modlitba byla vyslyšena a tvé almužny nezůstaly bez povšimnutí před Bohem. Pošli do Jopy a nech zavolat Šimona zvaného Petr, který je hostem v domě Šimona Koželuha u moře. Proto jsem k tobě hned poslal a ty jsi laskavě přišel. Teď jsme tu všichni před Boží tváří, abychom vyslechli, cokoliv ti Bůh svěřil. Petr se ujal slova a řekl: opravdu vidím, že Bůh nikomu nestraní, ale v každém národě se mu líbí, kdo ho ctí a koná spravedlnost. Amen. Takže zase jsme trošku vytrhli z Božího slova. Většina z vás zná tenhle příběh. A tady vidíme, Cornelius přijal velké požehnání od Boha. Přijal spasení pro sebe, přijal spasení pro svůj dům, pro své děti, pro svou ženu, pro své služebníky, pro své otroky. A jakým způsobem, díky čemu se to stalo? Protože měl úctu. A měl úctu k Bohu. Vidíme, že se modlil každý den. Projevoval svoji úctu tím, že sloužil Pánovi, že ho uctíval. V Janovi ve 4. kapitole je napsáno, Ježíš říká, že Bůh hledá právě uctívače. Hledá lidi, kteří ho budou uctívat v duchu a pravdě. Bůh hledá takovéto lidi. A Cornelius byl takovýto člověk, byl to zbožný člověk, který každý den uctíval Pána. Každý den mu sloužil a tyto modlitby vzbudily Boží pozornost a Bůh jednal tímto způsobem, jako jsme četli, že poslal anděla, poslal toho nejlepšího služebníka, Petra, a přinesl spasení do domu. Takže Petr, Cornelius měl úctu k Bohu, potom Cornelius měl úctu k lidem, tím, že dával almužny, tím, že sloužil prostě potřebným, tak projevoval svou úctu. To, že my podporujeme chudé, tak my vyjadřujeme úctu k těm lidem. My vyjadřujeme, že tito lidé mají hodnotu, že Bůh s nimi počítá, Bůh se o ně zajímá. I my máme prostě zájem o tyto lidi a proto se jim nevyhýbáme, ale prostě chodíme k těmto lidem a dáváme prostě jim hodnotu, dáváme jim úctu, naplňujeme jejich potřeby, sloužíme těmto lidem. Toto je to, co se Bohu líbí. A potom, když přišel Petr do Korneliova domu, tak vidíme, že Petr projevil úctu k Božímu služebníkovi. On se poklonil, on šel na kolena. Petr to nepřijal, Petr řekl, jo, prostě až tak, já jsem člověk jako ty, ale vidíme prostě v jeho srdci ten postoj, že měl úctu k Petrovi. A tu úctu projevil. Nemusíme klekat, když přijde pastor v příští týden tady, ale už jenom to, že přijdeš na toto místo,
tak tím mu proveš úctu. Že prostě, že jsi přišel, aby si slyšel to, co Bůh mu svěřil, to, co Bůh dal do jeho srdce. To, když on přinese Boží slovo, přinese vizi, kterou Bůh dává, tak ty, když i úcta je to, že člověk prostě přijme tu vizi. Úcta je to, že člověk nezačne kritizovat, nezačne spochybňovat, nezačne říkat, co zase Peťa vymyslel, zase to bude stát peněz, zase budou sbírky. Mineš požehnání. Když nebudeš mít úctu k Božímu služebníku, tak mineš Boží požehnání. A Bůh to stejně udělá, ale bude to bez tebe. Ty nebudeš toho součástí, nebudeš v tom, budeš mimo to a budeš jenom prostě koukat, že prostě Bůh udělal takové velké věci. Takže je to důležité, abychom prostě přijali od Boha požehnání, abychom měli úctu. Jsou různé kategorie, dneska nedá se stihnout všechno, ale jedna, ta nejdůležitější je, abychom měli úctu k Bohu, ale ta se projeví tím, že máme úctu k těm, které Bůh posílá, těm, které Bůh pomazal, těm, které Bůh postavil v církvi, aby budovali Boží dílo. Váž si těchto lidí, to i v Božím slově napsané, abychom je měli v úctě, abychom si jich vážili. A jestliže budeš mít v úctě tyto lidi, tak přijmeš skrze ně požehnání. Jeden z důvodů, proč třeba v Africe jsou tak velké sbory, jsou tak požehnané sbory. Když Petr Kuba byl v Africe a přijel a vykládal nám o tom, tak to je věc, kterou oni mají. Oni mají úctu k těm božím mužům, kteří je vedou. Oni mají takovou úctu, možná jste viděli nějaké videa, které byly kritické, že tam, když vystupoval z auta, byl červený koberec a ten člověk šel po koberci, dávali mu nějakou korunu na hlavu. Prostě to je... Je to projev úcty tomu člověku. Oni tam mají obchody, kde prodávají prostě kromě Biblii i fotky těch svých pastorů. Oni je mají a oni jsou hrdí na svého pastora, že chodí do toho sboru, mají fotku svého pastora. A je to špatné? My to máme třeba, máme ve školách, máme prezidenta. Je to špatné, že tam je prezident? To je projev úcty. To je projev prostě, jo, že to je něco, co se Bohu líbí. A proto... je tam tak velké probuzení. Proto tam jsou největší sbory na světě. Proto se tam dějí tak veliké zázraky. Proto Bonke, stejný člověk, Němec, když sloužil tam, tak díky tomu, že lidé k němu měli úctu, tak přijali to požehnání. Byli uzdraveni. Byli tam tisíce lidí chromých, uzdravených, slepí. Lidi byli osvobozeni. Když ten stejný člověk přijel do Evropy, tak několik málo zázraků se stalo. A proč to bylo? Tak jako Ježíš. Když přišel do Nazareta, oni mu nedali úctu, oni mu nedali respekt, oni si ho nevážili, oni se pohoršovali, oni ho kritizovali, oni prostě hledali chyby, hledali. A takže toto je něco, co může posunout náš sbor hodně daleko, co může posunout tvůj život, když budeš mít úctu k Božímu muži, když budeš mít úctu ke svému pastorovi, můžeš přijmout požehnání. Slyšel jsem třeba příběh, nevím, myslím, že to byl Derek Prince, který jel prostě v Africe v autobuse a v těch ty autobusy to mají otevřené dveře, lidi jsou prostě visí za madla ven, na střeše jsou prostě plné a jedna žena vypadla v zatáčce z toho autobusu a zlomila si ruku tak, že jí trčela kost, měla otevřenou zlomeninu. A tato žena začala křičet prostě, je tady pastor, je tady pastor. A on prostě věděl, že to je, že ona volá prostě, on byl pastor, on byl služebník, on nejradši by se schoval někde, ale ozval se prostě já a ona řekla, pojď, pomodli se za mě. On se za ní pomodlil a Bůh ji uzdravil. Tu ruku jí prostě spravil zázrak, stvořitelský zázrak a je to proto, že ona měla prostě, ta víra je spojená s úctou. Víra je spojená, že ten člověk si uvědomuje, že pastor je Boží muž, pastor je Boží služebník. On je ten, prostě, kterého Bůh poslal. V Božím slově je to napsáno. Třeba je situace, kdy jedna sestra Boženka za mnou přišla jednou během shromáždění, že jí prostě byla nemocná několik týdnů, antibiotika ji nezabírali, prostě nevěděla, co s tím. A řekla prostě, v Božím slově je napsáno, že Bůh mi dá na srdce, že mám jít za starším sboru, on se za mě pomodlí. A ona se postavila na to slovo, projevila i Bohu úctu, i mě úctu tady tímto, já jsem se pomodlil a pak mi řekla, že byla uzdravena. Amen.
Amen. Jedna sestra na konferenci před shromážím přišla za mnou, že má zánět v prstu, že jí hrozí, že jí to prostě budou v pondělí řezat, jestli bych se nemohl pomodlit. Pomodlil jsem se a pak mi říkala, sláva pánovi, během chvál, úplně to odešlo, jsem zdravá. Takže to není o člověku, to je o to, že člověk vlastně ctí prostě boží pořádek, ctí to, že když Bůh někoho prostě ustanoví nějaké funkce, když ctíme jeden druhého, vážíme si jeden druhého, tak to přinese požehnání do našeho života. Tak, mám tady těch poznámek více, ale dám prostor i našim dětem a třeba jindy budeme pokračovat, ale toto si zapamatuj, úcta je klíčová ve tvém životě. Úcta, Bůh dal autority i v rodině. Bůh dal prostě muže za hlavu rodiny. Lukáš o tom minule mluvil. A žena prostě má ctít svého muže. Když to dělá, tak přijme požehnání. Když to nedělá, tak nepřijme požehnání. Bylo je napsané, že muži si mají vážit svých žen a mají ctít své ženy. A když to budou dělat, když si budeme ctít svých žen, tak přijmeme požehnání. Když to nebudeme dělat, tak prostě rodina nebude fungovat. Takže úcta je důležitá, i úcta k dětem, úcta k lidem. Božím slově napsané, abychom měli úctu ke všem lidem. Ke všem. Takže váž si lidi. Uvědomuj si hodnotu. Uvědomuj si, že jsou božími stvořeními. Uvědomuj si, že Bůh je miluje, že jsou cení, hodnotní pro pána. Takže projevuj úctu a to přinese požehnání do tvého života. Takže tvoje požehnání je spojené s projevem úcty. Že si uvědomíš, že lidé kolem tebe jsou důležití. Když budeš projevovat úctu, budeš se o ně zajímat, budeš je milovat, dáš jim svůj pozornost, úsměv, pozbudíš je, tak to požehná tebe, to se ti prostě vrátí. Ti lidi budou požehnáni a ty budeš požehnaný. Takže úcta přináší odměnu, úcta je klíčová. Takže bratři a sestry, mějme úctu k Bohu, mějme úctu k božím služebníkům, mějme úctu k božímu slovu a uvidíme prostě velké věci, které se budou dít. Amen. Takže pojďme ještě pomodlíme se, než tady pozveme naše děti. Dáme Bohu úctu, postavíme se. Haleluja. Haleluja. Pane, my ti děkujeme za tvé slovo. Pane, my ti děkujeme za to, že tvé slovo je živé, za to, že tvé slovo je dobré, pane. My vyznáváme to, že věříme tvému slovu, vyznáváme to, že ty jsi náš Bůh, vyznáváme to, že ty jsi náš pán, vyznáváme to, pane, že ty sedíš na trůnu a že jsme součástí tvého království a ty jsi hoden naší úcty, tvé slovo je hodno naší úcty, tví služebníci jsou hodni naší úcty a my se rozhodujeme, pane, dnešní den napravit své životy v této oblasti a projevovat ti větší úctu, projevovat úctu tvému slovu, tvým lidem, pane, které ty posíláš, lidem kolem nás. Prosíme tě, Duchu svatý, aby si zapečetil to slovo, aby si nám ho připomínal, aby si nám pomohl, pane, aby se stalo součástí našeho života, aby jsme nepřišli odměnu, kterou pro nás máš, abychom, pane, přijali tvé požehnání do každé oblasti našich životů. Já žehnám, pane, svým bratrům, žehnám svým sestrám, žehnám dětem, žehnám každé rodiny v církvi, ať se děje tvoje vůle, ať se projeví tvoje požehnání, pane, v každé oblasti, tvoje moudrost, svatý duchu, ve jménu Pána Ježíše Krista. Amen. Haleluja. Tak, můžete se posadit.
vajíčko královského, s králem v jeslích vloženého, tam my máme jít. Dejme chválu jeho jméno, Immanuel. Bůh je s námi, věčná láska, Immanuel. Lásku přinesl na zem, slovo se stalo tělem, Immanuel. Zástupu, zdejme se mudrců, hodejme znamení. Kdo stájí v kraji města, nevede kamenitá cesta, tam mě vás pobízí. V jedné písni se zpívá, čas letí jako bláznivý, já nechytím ho ani ty. Rok uběhl a je tu zase krásný čas Vánoc. Čas, na který se těší hlavně děti. Svět se nám všem snaží tajemství těchto svátků přikryt leským pozlátkem, hojnosti, dárků, veselí a tradic. No, některým se světlo těchto svátků zjevilo v celé své kráse a nádheře. Pochopili jsme, narodil se nám Spasitel. Můj a tvůj Spasitel. I děti můžou rozumět a ve svém srdci chápat to veliké tajemství Vánoc. A tak, ať jsme jim světlem, my při jejich cestě poznání zrození Spasitele. Babičko, ovečko, vyprávěj nám, jak to bylo tenkrát, když jsi byla malá. A který příběh byste chtěli slyšet, ovečky moje? Ten o pan tátovi hospodinském. Hostinec můj v širém kraji, pověz má, až dech se tají. O hosty se postará, jen když plný měšec má. Babičko, babičko, a co paní máma hostinská? Nejhezčí dům z Betléma mám já, hostinského žena. V kočáru se rada vozím, v každém závist probouzím. A co ten taťka s oslíkem, babičko?
předlouhé cestě hledám, kam hlavu složím. Mou tak znavenu ženu, kde já ji uložím. Babičko, a jak se měla maminka? Dnes večer cítím, že se dítě narodí. Kde hlavu složím, kde že ho porodím, vlídného člověka, nenajdeš v cizině místečku na spaní ve stáji jedině. Babičko, nezapomeň na tu hvězdu. Já jsem hvězda, bytivá ocas, ten je chloubama. Nad maštali držím stráž, tam se zrodil Mesiáš. Betlém město tiše spí, nikdo v něm nic netuší, že Bůh dnes svět navštívil, syna k nohám položil. Byla to zvláštní noc, dodnes ji pamatuji. Na slamě leželo děťátko líbezné, bez pocty, jásotu, králu král se zrodil. Nikdo ho nečekal, by se mu poklonil. Jenom pár pastýřů přišlo ho přivítat, kouknout se s úsměvem, písničku zaspívat. My ovečky sestřičky svým rounem vlněným chránili jsme děťátko před chladem nedobrým. Král králové ze zlata postýlku mívaj. Korunu krásný pláž, na trůn si sedání, na slámě, na seně leví prý král, kdo by se o něho naftali zajímat. Byl to král největší, co přišel pro lidi, pro hřešné, pro chudé, pro ty, co zabloudili. Přinesl jim záchranu, spasení věčné dat, co cestu jim jedinou do nebe ukázat. Pokorný a chudý tiše se narodil, by věčný život pro všechny připravil. Bez fanfár v skrytosti naděje se rozlévá, když se stou do nebe, člověk se vydává. Jsme vločky sněhové, z nebe na zem padáme. Bílej jsme a ledové, cestu k lidem hledáme. Pán Bůh nám dal krásnou roli, by jsme zimu ohlásili. Získá srdce na dobrou zvěst, na Vánoce připravili. Sněhová, bo se rozdebe,
asi je, že dá každé vlase tolik krásy a z té krásy staví zavěje. Očka z nebe, co na dlaní zeme, rozplyne se, když ji pohladím. Kdybych mohla v ločko vedle tebe dávno, pradávno, děťatko se narodilo a lidé zde na zem z bídy hřichu zachránilo. Když tak letím, hledím dolů, co ti lidé dělají? Radují se, klanějí se, v srdci pána hledají. Kdyby on dnes procházel se jako poutník ulicemi, klepal ode dveří k dveřím, otevřel by mu dnes někdo smělý. Podnikatel. Všude samý zhon a stres, nemám čas, tak co tu chceš? Ve firmě už skoro spím, ženu děti nevidím. Vánoce, zvěst spasení, zbytečná jsou vzrušení. Na firmu je třeba dbát a penízky vydělat. Pokrytec. Tu máš jídlo, almužno, já už více nemůžu. Charitu jsem vybavila, dobrý skutek udělala. Odsuď, pocuď, to už stačí, tam jsou dvere, nech se páči. Pokoj chci mít pro sebe, dokud půjdu do nebe. Tradicionatelista. Jen pojď dál, příteli milí, jablíčko jsme rozpůlili, olovo jsme rozpálili, i botičky vyčistili. Tradice, o bratře milí, folklor je mi také milý, když se svíčky zažehnou, jen o tom přece Vánoce jsou. Rodinkář. Chceš jít dál? To je špatný nápad. Rodina je pro mě základ. Cizí přístup nemají, ať se sami starají. Svým já všechno opatřím, napeču a navařím. Dárečky já nakoupím a s cizím se nebavím. Vánoce jsou o rodině, o dárcích a o hostině. Celebrity. Celebrity reality, sama show a same hity, tyto nudné svátky roku dají se zvládnout trochu. Od reklamy do reklamy, milujeme tyto klamy, život cizích lidí v telce, to je výhra pro našnice. Vše, co máte lidi milí, dal jsem já vám v každé chvíli. Teď už nechci venku stávat, přes okno vám radu dávat. Otevři své srdce dnes, lepší čas už nenajdeš. No tak tancujme a vtívejme si v tento vánoční čas, protože i dnes můžou lidi zvíří ten volající hlavu. Ještě ne, prosím.
Můžem. Tak jo, takže děkujeme dětem, děkujeme učitelům ve školce, můžeme ještě jeden potlesk pro ně. Krásné to bylo, inspirativní zamyšlení. Takže buďte požehnáni, tímto ukončujeme dnešní bohoslužbu, ještě využijte naši kavárnu a pokračujeme během týdne a připomínám, že příští týden bude bohoslužba v sobotu, a ten další taky v sobotu. Takže mějte se.